tipy hráčů Minecraftu. To ne, ono zapadá slunce. Já se bojím. Co když tady budou zombíci? Já jsem v lese. Já se bojím, já se bojím. Fakt, já jsem se ztratila. Kde mám dům? Já fakt se tady vykopu. Tak, ať se nemůžou jít pavouci. Ježiš, já se bojím. Žádný pavouk. Prostě, dokud nebude ráno, tak nevylezu. Ať se víc zabezpečím. Já se tak bojím. Tak a ještě takhle poslední, no. Tak to bude super. Teď jsem teda podstavil ještě tohle. Tak dobrý. Tady máme hezky postaven. Tak jako, jak dlouho už hraju? 5 hodin, to nevadí, aspoň jsem tady něco postavil. A musím ještě dostavit vlastně tamhle, toto jsem nedostavil. Tak, aha, mě chybí tak málo. Tady si vezmu nos, budeme dvě, tak. Tak, no, tak to máme zase dostavěno. Super, tady to jsem taky stavěl. Tak to taky vypadá dobře, ten strom ještě nevyrost. Tak jako vůbec nevím, co s tím je. Ale jako postavil jsem tohle dneska, tamto dneska, tohle dneska. To je hrozně málo. Tak, po dlouhé době zase Minecraft. Počkat. Instagram. Fotka. Po dlouhé době. Ne, to zní blbě. Každý den prostě hraju ten Minecraft, nemůžu se od něj odtrhnout. Tak a ještě fotku takhle Minecraftu. Tak, to tam potom dám. A ještě vlastně musím vyfotit takhle tohle. Tak. A určitě půjdu ještě tamto vyfotit, protože to vypadá taky skvěle. Protože když jsem hrála minule ten Minecraft a předminule, tak jsem tam nedala fotku. No to je hrůza, co? Takže musím určitě to hrát. I když... Sakra, kudy se vlastně... Aha, tamhle je most. No víte, nehrála jsem to rok, ale... Ale nikdo to nesmí vědět. Tak. Tak to půjdu takhle sem nahoru. Tak to bude ohromně dobrá fotka. Takže vždy si to musím vyfotit se mnou. To by taky nešlo jinak. Takže jdu na to. Tak je to tam. No, skvělý. Ano, to je báječná fotka, tak, jo. Proč tady vlastně být? Stejně jsem všechno nainstalovala. Každý si musí myslet, že prostě hezky umím stavět. Tak a jdu pryč. Takže potřebuju klacky. No, takže potřebuju hrozně moc klacku. Tak, takhle hodně staků hezky. Toho dřeva. Tak, no. Teď si uděláme ještě takhle klacky. Tak, protože hrozně moc potřebuju. Skvělý, jenom ať mám prostě hodně klacku. Tak, no super. Tak, a jdu. Teda, na co jsem potřeboval ty klacky? Potřeboval jsem je na sekeru. Jednu. Ne, dvě.
Tak no. A mám to. Už je nepotřebuju. Takže klacky už mi k ničemu nejsou a nikdy už mi k ničemu nebudou. Takže já jdu. Ježíš, to jsem nechtěl. Ježíš. Ale já nemám žádné dřevo. To nikdo nepozná. No ježiši, vždyť já jsem byl 2 minuty na výpravě. Já jsem nebyl na mojí farmičce, já jsem si šel natrhat kytičky. No teda, tak to tady musím hned zasázet. No vy jste ale hodní melounci, no jste hodní. Jo, vy mi ale dáváte melounu, vy jste ale hodní melounci. No hodní melounek, hodní. Tyjo, tak to tady musím nazbírat. Počkat, vždyť já jsem si tady dala jsem si tady brambory a mrkve. Oh, ty jsou taky moc hodný, že vyrostly. Tak, tady si prostě takhle dáme. Ježiš, no to je super. No vy jste ale hodná zeleninka. Hodná. Jo, takže jdu na tu výpravu do Nedru. Tak tohle si sem uskladním, samozřejmě tohle. Takže na výpravu do Nedru jsem si to trošku všechno vyprázdnila, jen trošku, ať mám vážně jenom ty potřebné věci do Nedru. Tohle si nechám, tohle dám sem. Tak, možná se kouknu kámen, tak tohle si dám ještě sem. Tak, je mi škoda brát prostě třeba z tak masa kamen. Ano, to je podle mě moc, to je moc. Takže si to udělám ze dřeva, protože prostě jeden krumpáč dřevěný vyberu. Jeden dřevěný meč. Tak no, to všechno do Nedru krásně potřebuju. Takže tohle si dám sem. Tohle fakt jako je tak důležitý. Tak a jde se do Nedru. Já jsem prostě připravena krásně do Nedru. A do. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr, sledujte mě na Instagramu, na Discordu a na TikToku. U dalšího videa nebo streamu zatím čau.